Neumím mluvit pomalu. Ale zcela pomalu vám řeknu. Premiéra v březnu nebude. A je nám to líto. Já jsem Biggy, tu nejsou žádný triky a občas dělám kliky. Tak to na našem filmečku, pozor lidičky, to přijde už brzy. Tak a je to docela zpožděný kvůli pandemii, ale brzo to přijde. Ahoj lidi. Ahoj. Doufáme, že jste všichni zdraví a v pořádku, ale bohužel vám musíme říct, že bohužel se pandemie dotkla už i premiéry našeho filmu a v březnu se to neuskuteční. Přátelé, kamarádi, my vám ten film přivezeme. No, přivezeme, ale trošku díl. Premiéra bude někdy možná v květnu, možná na podzim. Celý ten filmeček byl o tom, o dobrých lidech, o dobrých stazích. Těšili jsme se, že se sejdeme v kině, že to společně oslavíme a zapijeme, ale musíme to odložit a zatím nevíme na jak dlouho. Rádi vás uvidíme, já tedy především za celý tým vás všechny zdravím a opravdu už teď se těším. Máš pravdu, nemám k tomu co říct, absolutně. No. Tak to asi vše, co máte. To nejde. A ruce pryč se na vás těší. Ahoj. Ježiši, ty vás tady zase nechali bordel. No jo, herci z Prahy. To je jasný. To snad ještě běží, ne?